Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijal fotograf a postprodukční guru Stanislav Petera. Vítej. Děkuji za pozvání, Tomáši. Stanislave, prosím tě pěkně, jaký ty jsi vlastně ročník? Já jsem 83, stejně jako Lukáš Dvořák. 83, hmm. ty jo, tak to jsem typoval malinko staršího. Většinou lidi dělají, někdy do 50, to je trošku vadí. Jo, jo. Oh, Že oh. máš takový ten drsnej, trošku drsný luk, jo. To jsem si říkal, uh, okolik jakože jsme jako k sobě, ale tak v, po, v pohodě. Stanislavi, prosím tě. Dál se říct, že ty se proslavil postprodukcí. Jo? Když to a to nijak nepřeháním, jo? to je třiš, skutečně jako, jako, taková celebrita mm. Photoshopu. Jo? To bych, takhle bych tě klidně tituloval, bez nějakého se. Ale řekni mi, jak ty se vlastně, a pokud je to 1050. novinářská otázka, tak se omlouvám, mm. ale jak se dostal k focení samotnému? K té postprodukci nejdřív, já bych řekl něco, jestli můžu, mě to hrozně vadí. Už, už nechci být, už nechci být, Známý i postprodukci, dělám pro to poslední roky úplně všechno, mm -hmm. ale ještě to má nějakou setrvačnost. takže yes, když tady ten rozhovor bude moc trošku pomoct tomu, aby už mě lidi přestali znát jako photoshopího člověka, tak budu hrozně rád. A k focení jsem se dostal, takže jsem od malička směřoval k tomu, že chci vyprávět něco, příběhy nebo vyprávět, brát lidi do světu, mm -hmm. stavět si vlastní světy. A focení byla vlastně druhá zastávka po grafickém designu. A čistě technicky jsem se k němu dostal, takže moje tehdejší žena francouzka řekla, že bych měl fotit. Takže jsem si koupil foťák, začal jsem fotit a vlastně um, byl jsem vytrénovaný, protože jsem předtím se věnoval Joze, a byl jsem vlastně vytrénovaný z jogi v, vlastně z toho azijského světa v tom, že když mm -hmm. chceš něco umět, tak běž ke zdroji. Takže v jsem šel do Indie. Jasně. Ufocení jsem to zkoušel tady. Nikdo mě za asistenta nechtěl, samozřejmě, protože jsem byl moc zdravý a bezohledný. A šel jsem do Paříže, a tam jsem zjistil, že tam toho moc víc neumějí. A pak jsem si to nějak hledal sám a fotil jsem věci. No, když to řeknu hodně Tystra ty se k tomu focení dostal až po tom setkání s Photoshopem. Uh, ne, já jsem byl, fo Photoshop to je jiná otázka, vlastně s Photoshopem jsem začal hmm, ve 14. nebo ve 13. Uhum. hrozně brzo, uhum. to byl Photoshop 3 možná, něco takového na střední škole. Jo. A vlastně byl jsem grafický designér, byl jsem dělal jsem weby, dělal jsem loga, Jasně. takže to byl můj hlavní pracovní nástroj dlouhou dobu. Ale bylo to taky vlastně jako těžký, protože to, co... To, pro co mě tady lidi teďka znají, bohužel, tak jsme vynalézali vlastně, v té mm -hmm. době mm -hmm. to nikdo neučil, nikdo to neuměl, nikdo to neznal, takže jsme měli takovou malinkatou skupinku, uh, vlastně byli jsme dva, tak to byla hodně malá skupinka, ještě s Adamem Bartasem, což mm -hmm. je extrémně šikovný retušér, tak jsme vlastně přes ICQ, že nebylo YouTube, nebyl Facebooky, tak jsme si vlastně zkoušeli a psali jsme si přes ICQ, jakože ty vole, yeah, yeah. tohle jsem zkusil, tohle vypadá dobře, ale byl to hrozný pokus omyl. Takže když ti bylo 13, 14, říkáš. Takže 83 plus 10 je 93 plus 4 koncem 90. let. Já Myslím ty to, roky moc neumím, se přiznám. Takže když začínat. mi bylo 22, tak už jsem fotil a retušoval. Jasně. 21. Jasně. No, hele, já, já se vlastně ptám, protože na webu, hmm. to vím vlastně, máš napsáno, že. Když jsi ve 20 letech publikoval uh -huh. v módních časopisech, uh -huh. cítil si, že ti chybí určité prvky řemesla uh -huh. a přestěhoval se do Paříže? Možná úplně nesedějí ty roky. Já se přiznám, že fakt roky jako neumím, Jasně. ani svoje, ani ani jako ročník, ale v 18. hnedka po škole jsem pracoval jako designer, nemoc dlouho, tak rok. No, sedí to. 21, 22 možná. takového. a a, a jako, hele, jako ve 20. letech, jako mě zajímaly jenom holky, jako ty ty, si no, odjel ty dobrovolně jako z, z Prahy z, z módních časopisů si odjel dobrovolně za ještě víc holkama, nebo jak to tam jako No, tak já řeknu celou tu historii chronologicky, jak to šlo po sobě. Přijelám... Byl, byl jsem grafický designer. No. Designér, no. A... Zajímala mě joga, cvičil jsem jogu, odjel jsem do paři, do, do, Indie. Do, Indie. do Indie. Tam jsem žil uh, tři čtvrtě roku a v tom procesu jsem si našel francouzskou přítelkyni. V nějaké chvíli jsem usoudil, že u učitele, který mě v té době tu jogu učil na jihu Indie, je to super, ale chci si zažít ten život, jaký žijou jogíni jako doopravdy. Mm -hmm. Jsem odjel na sever Indie do Himalájí, našel jsem si jeskyni. Tam jsem nějakou dobu žil a tam jsem zjistil, že, že jsem mi po holkách, po, jako po všem. Takže jsem zase se vodeval ziskyně a přestěhoval jsem se do tenkrát do, do Barcelony, kde ta uh -huh. moje francouzská přítelkyně žila. Tak jo, jo, jo. jsme se přestěhovali do Paříže, pak jsme se rozešli a vlastně v tu chvíli já jsem se rozhodl, že budu fotografem. Aha. Takže to je jako, jako trošku komplikovaný. No a v té Paříži je teda. Ne, já jsem se z že zase vrátil zpátky do Čech, tady jsem ještě nějakou dobu byl grafický designér, ale koupil jsem si k tomu foťák mm -hmm. a zjistil jsem, nebo a učil jsem se fotit respektive, takže fotil jsem kamarády, kamarádky, co se hejbalo, hledal jsem učitele, fotky, mm, proběhly různý pokusy s Lukášem Dvořákem, my jsme chvíli tvořili autorskou dvojici, mm -hmm. asi tak dvě focení, <laughs> Do toho jsem chtěl samozřejmě asistovat všem lidem, který jsem viděl, nikdo mě k sobě nechtěl. A tak jsem se začal učit sám. A vlastně po nějaký době jsem, uh, jsem se rozhodl, že už to umím. Mm -hmm. A začal jsem obcházet časáky. Kde první časák bylo, to už asi ani neexistuje, jako nějaký plátky, Vlastně netmatu, ale první velký, jako opravdu reálný časák, ze kterého jsem měl velikánskou radost, tak byla Dolčevita. Mm -hmm. vlastně sebral jsem se, šel jsem za Hanzou Králíčkem, Jasně. byl jsem strašně, strašně jsem se bál a byl jsem strašně drzej a řekl jsem, že pro ně budu fotit. A přišel jsem tam s obrázkama, se storyboardama, měl jsem moodboardy udělaný, byl jsem vycvičený vlastně z toho grafického designu a řekl jsem, že první produkci si zaplatím sám. Ať, ať, v tom oni nemají žádnou, jako, žádný risk, že vůbec nechci fotit takový ty, uh, takový ty katalogový, nebo uh, tam, tam se nějak jmenovalo, Takový ty fotky v ateliéru na bílém pozadí, to mě jako jasný, nezajímalo. Řekl jsem, že budu fotit jako rovnou velkou módu v lese se zvířatama, že to jasný, bude epický. Jasný, a on řekl, OK. Jasný. Hra, myslíš si právě, no, já, jsem, já jsem v souvislosti s tebou někde četl ten termín neochota sdílet znalosti a zkušenosti. Hmm. Jo, máš pocit, že to je jako nějak typický pro ten náš tady národ, ta neochota jako podělit se o zkušenosti? Hele, mám na to víc názorů. mám. mám, mm, mám prvé, zažil jsem teda český trh, zažil jsem trošku ten pařížský. Myslím si, že český trh je malinkatý, mm. Vlastně tady se uživí jenom pár špičkových fotografů, mm. nemoc. moc. A proto si všichni tak nějak jakoby, hlídají svoje zkušenosti a znalosti, aby jim to nějaký jiný fotograf neukradl, Nebo hlídali. Jasně. A druhá věc je, že vlastně ty, ty informace nebyly hrozně dlouho odkud brát, vlastně mm -hmm. nebyly žádné učebnice, nebyly žádné dobré školy pro komerční fotku, z jako toho to focení porcelánu produktů, co se dělalo. Ano, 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 Ale vlastně nebylo se to, kde učit, Čímž špárám vlastně fotografové na to, to to měli jako velkou výhodu. Takže to podporovalo tu jedinečnost jejich a nikdo se o to nechtěl dělit. No. Takže... Tak ono to asi ještě souvislo s tím, že se v těch Nebyly těch dobách, internety, viď? Včas se počítalo na film, ne? Takže... So, no v mý době už ne, já už jsem začínal na, na digitálu. No tak ten zlom přišel kolem toho roku 2005, hodně velký. Já jsem se tady o tom bavil minulý týden s Ondrou Košíkem. Mm. Vlastně bylo to v návaznosti na příchod EOSu 1DS No, jo, no, to byl ten, to byl ten hmm. první 16 megový foták, hmm. s kterým šlo normálně fotit. No, jasně. Jo, takže s tím vlastně tam byl p, vlastně od toho roku 5 jako, jako hmm. nastoupil ten mohutný boom toho digitálu. Ale mimochodem, když o tom mluvíme, o té neochotě... Promiň, já to ještě dořeknu. Můžu tě přerušit? Určitě, určitě. Uh... Já jsem pak vlastně viděl to stejný v Paříži, tam jsem se učil taky od no. tam jsem se už učil od fotografů reálně a tam mi přišlo, že vlastně tam je daleko jasnější a strukturovanější systém, jak se k tomu vlastně člověk hmm. dostane, že jako začneš jako je asistent, nosíš světla, venčíš psi, prostě da. da, da. ale občas ti někdo nějaký focení ukáže a když jsi hodně milej, hodně jako příjemnej, děláš, co máš, chodíš na čas, tak se můžeš občas i zeptat. A hmm. tam to řemeslo se touhletou formou vlastně předávalo a mně to přišlo geniální. Mně přišlo, že takhle by se to mělo dělat, hmm. že, že klidně člověk může začít jako, jako pomocná síla, hrub, hrubá síla, ale aspoň nějak se tam prostě dostane, aspoň jako nějak to jde. Tady to nešlo, mi přišlo jako nějak. No tak ono asi tady hraje, hraje roli u nás, řekněme to, přerušení jo, těch, těch nějakých těch 42 let toho socialismu, že jo. Jo, kde ten systém tady vlastně ne, jakoby neexistoval, že jo, mm. ob obchodní klasický, jo. Mm. Tady bylo plánované ho hospodářství, že jo, takže tady nějak a kdo chtěl být fotograf, tak musel mít vysokou školu a musel mít prostě mm. vlastně ten štempl a být ve fazu umělců, a nevím čeho mm. všeho, že jo. Takže to takhle bylo a takže pravděpodobně to v nás je. Hmm. Jo, taková ta jako za uzavřenost, hmm. že moc nechceme použít. Dřív to tak bylo, jo, že vlastně ty jsi, ty jsi třeba vymyslel nějaký svůj styl, který si komplikovaně stavěl v ateliéru, nějaký hmm. obrázky, něco, bla, bla. spousta fotografů se snažilo o nějaký svůj look, no, jo? který potom vlastně zaznamenal na tom jednom diáku ale pochopitelně hnedka po focení s to zboural, že by aby to náhrou někdo neviděl, že jo. Ale, ale to byla ta dřevní doba, jo, hmm. potom pochopitelně tím, tím se lišili ty fotografové, hmm. ani, typu André Ro, že jo, Rovers Roversy, že jo, Tento, hmm. ty jako, jako velký hvězdy fashion. A dneska vlastně, když dáš vedle sebe jako nevím kolik, patnáct fotek fashion fotografů nějakých, tak vlastně velmi málo kdy najdeš někoho odlišního, hmm. jo, hmm. to je jako by, to, to je následek toho ale vlastně říkal si, že si se snažil se dostat k mnoha fotografům e, a nešlo to, jako, ale v té paří si viděl, že to jde. E, není to jenom vlastně, vlastně jsme to, už, jsme to trošku nakousli, že vlastně to je tím, že ti tí kluci se báli o to svoje know-how asi. Hele, je, mě tam jako velká část, mi přijde i to, že přijdeš jako cizinec, a jsi hrozně zranitelný. Já, já jsem tohle udělal vícekrát, vlastně vícekrát jsem se někam buď odstěhoval, nebo na dlouho odjel a hledal jsem si učitele. Udělal jsem to u té jogy, udělal ano, jsem to ano. u fotky, udělal jsem to ale potom ještě u tajského boxu, udělal jsem to, když jsem se učil dělat nože a šperky. Mm -hmm. A vždycky vlastně jsem přijel do cizí země jako jeden člověk, zranitelný, opuštěný v podstatě, a ty. A otevřený, úplně všemu, protože mi nic nezbývalo, neměl jsem žádný zásoby prachu, nic. A v tu chvíli vlastně nejsem pro ty učitele nebezpečí, si myslím, že to je jiný, vlastně potkává je jiný člověk, než než když to zkouším tady se vším zázemím, který tu mám. No jasně. V podstatě. No jasně. Jasný. Takže myslím, že tam velkou změnu dělá i to, že jsem v cizím prostředí jako, jako sám žák, co hledá svého učitele, když to řeknu <laughs> takhle. Ale a ta, takže řekněme tu takovou tu klasickou práci, řekněme, módního fotografa, nebo jak to říct, jo, když si zmínil Dolcevitu, on se to hmm. jako hodně se to otírá tu módu, jo, jako to si zkoušel už, už v té Paříži? No, já jsem fotil Dolcevitu a Bazar, než jsem odjel do Paříže. Vlastně, jo, jo, tady jo. už jsem měl splněno, jakoby. Jo. A já si to možná dokonce pamatuju, člověč. Chobotnice, byla tam Chobotnice. No, a to bylo velký no, tak to byla... kolem toho, já si, to, já, si to, pamatuju. Tak to bylo moje. Jo, jo, jo. A... Ano, vím, vím, v mo moře, roz jo, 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 rozbouřený moře. Přesně, Ano, a to bylo moc hezký, ale. Jo, já to mám teďka rád. Bylo to no. úplně jiný, úplně mm. jiný. Mm. A pamatuju si, že jsme probírali, ty vole, jak tohle to tam udělal. jo, to to, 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 si pamatuju, to bylo dobrý. Mm. Mm. Mimochodem, mimochodem, Chtěl jsem se tě zeptat, když, co to je za holčičku, taková ta holčička s tím uh, blondiatým přítěsem, uh, taková sklo, skoro legendární tvoje fotka? Nevím, to je nějaká na, na kadeřnickou soutěž Aha. a ta holka nějaká náhodná modelka něčí. Ne, nescháněl jsem ji. To je takový signifikantní obrázek. No, taky už pro boha ne, prosím. Pro tebe, můžu, na, že... na všech těch divílíčkách, které mám někde? Ježiš, ne, ne, ne. No, no. To už bych nechtěl nikdy vidět, tuhle fotku. <laughs> OK, OK. A takže pak jsi založil Light Garden? Uh, no, já jsem měl uh, vlastně fotit, jsem začal za dvou důvodů. Za prvé jsem hledal ženu, jako všichni skoro fotografové, mezi modelkama. <laughs> takže přišlo <laughs> mi, že tam je jako dobrý zdroj materiálu. A druhá jsem chtěl vlastně už tenkrát jsem chtěl fotit svoje věci, svoje příběhy. Mm -hmm. A ta, ta móda mm -hmm. měla být jenom jako vozítko. Který mi pomůže zaplatit produkci, Jasný. dá mi vlastně hezký šaty, dá mi hezké lokace a ještě to potom otisknou. Mm -hmm. A takhle jsem k tomu přistupoval od začátku, že jsem to jako bral jenom vlastně jako vozítko, jak si dělat, co chci, a dostat to mezi lidi. A vlastně a krom toho, vlastně paralelně s tím jsem byl ještě reklamní fotograf. Tam fotil jsem reklamu, takže jsem mm -hmm. měl zastoupení, da, da, da. ale mm, vlastně ta móda, mě to nevydrželo dlouho. Mě to vydrželo tři, 4 roky možná. Protože zaprvé jsem zjistil, že že má móda jako hodně pevně daný hranice toho, co se v Čechách může mm, a co mm, se nemůže. Mm, jasně. Druhák, že Postupně vlastně mě jakoby brzdí v rozletu, že na začátku to bylo dobrý, to šlo hodně všechno a pak se to jakoby umenšovalo, umenšovalo a za třetí ta největší chyba byla, že mě vlastně mora nezajímá, že mě nezajímá oblečení, nezajímá mě kabelky a jsou mi úplně jednopásky hmm. a nechci se o nich bavit s nikým a nechci řešit a bylo Jasný. to vždycky jako problém navíc. Takže ve chvíli, kdy mi tohle došlo, že vlastně jsem tam úplně jako špatně ve špatným podniku, tak jsem přestal. Ty, tak to ti sakra rozumím. To je jako, když slyším přes kopírák sebe. Hmm. To je úplně úžasný, tak to. Mi to tam, Mě tam vyvadili, nebo nevadili, ale mně přišlo, že. Si vlastně nemám o čem povídat s těma lidma, že? Mm, mm. Jsem jako bývalý scout a jogi na něco a vlastně řešit s někým poslední versáče, boci, ty vole, cože? Mm, mm. Tak to mi přišlo hloupý. No jasně. No počkej, a jak, jak teda vzniklo, takže vlastně na základě tady tohohle toho teda vznikla ta Light Garden Academy? Jo, tak já to ještě dotáhnu tady do té fáze. Já, jenom, mě to fakt zajímá ta, ta, ta poslouchnost tvoje, a jo? jak jsi vlastně a dostal a tam, když teď te, te tady sedíš a, a říkáš, vlastně, že to chceš malinko zhodit ze sebe už, tu auru toho, toho postprodukčního guru, a a a ho, a ho, a ho. tak pojďme to říct Tak si, já tomu dám časovou osu ještě. Uh, byl jsem teda v Paříži, vrátil jsem se z Paříže uh, a vlastně měl jsem takovou tu auru, že jo? všichni, co přijdou někať, tak mají něco speciálního. Takže jsem dostával víc a víc práce, do toho jsem teda zjistil, že mě ta moda moc nebá a reklama to mě ještě živila v té době, ale hrozně moc lidí chtělo vědět, jak retušu, hrozně moc lidí chtělo vědět, jak to dělám, mm -hmm. protože jsem tím byl známý a nebyl tady moc jako nikdo jiný, kdo by to učil, kdo by to ukazoval, takže jsem udělal první seminář, to byl Úspěch, který jsme vlastně doteďka nepřekonali. Jasně. Tam se přihlásilo 150 lidí na seminář. No a v tu chvíli vlastně jsem zjistil, že by mě to asi bavilo i učit. Takže jo, začal jo. jsem učit retuše, jo. začal jsem učit další věci, potom se to nabalilo. A dobře, mimochodem. Děkuju. Já, jako i já jsem si koupil x věcí. Loni se dělal COVID akci. Tak, nekece, jsem si, tak jsem, si, tak Ty jsi viděl naše videa. No jasně, já tady asi šest, šest, šest dívek. Hezky, no a navíc jsem hlavně stahoval, když si udělal tu akci mm -hmm. právě, jako v rámci toho covidu, mm -hmm. tak jsem si taky postahoval a, a jako... Tak děkuju. Jako fakt, jako že super. Že srozumitelný, jednoduchý, mm -hmm. jo, takový, jako, aby to i blbec jako já prostě pochopil, jo. Takže jako super. Ale prosím tě, a já jsem tě přerušil, ty, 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 jsi to chtěl dokončit. No a vlastně postupně, jak se, uh, to, jak se rozebíhala škola, Light Garden Academy, tak já jsem zjistil, že ani ta reklama mě nebaví, že jsem mm -hmm. reklamu, mm -hmm. já, jsem měl, že od začátku jsem mi zastoupení, film service mi zastupoval, fotil jsem relativně velký reklamy. Jasně. Ale ty jsem fotil zase kvůli prachům. Jakože jsem ano. vlastně doufal, že tam teda jsou ty peníze, o kterých jsem stýchával, když mm, jsem mm. začínal a vydal jsem tebe v časákách mm. a snad numerou, a všichni říkali, jako kolik tam je peněz. Ale zjistil jsem, že vlastně peníze tam nějaký jsou, ale ta cesta k ním je hrozně dlouhá, mm. že máš tisíce prostě schůzek, ppm, oblídek, lokací, takže když to spočítáš na konci, takže to zase taková sláva mm. není, za prvé. A za druhé jsem pak byl jako hrozně nešťastný z toho, co jako vycházelo za hmm. kampaně. Že vlastně jsem do toho dal všechno, pak tam potkáš typa z reklamky, někoho od klienta, každý má názor, někdo ti ho řekne, ty se musíš tím názorem někdy řídit, asi. a pak se koukáš na tu kampaň a říkáš si, ty vole, tomuhle jsem dal jako měsíc života a energii a všechno, co jsem uměl, a je z toho prostě takováhle hloupost, tak jsem zjistil, že asi nechci, no. No, to je taková ob obvyklá deziluze nás všech. No. Jo, z tohohle toho. Ale tak to je jako... A plus jsem narážel samozřejmě na ty lidi zase. Jako, že jsem čekal chytrý, moudrý, zkušený reklamní lidi a z toho jsem realitu. Ale je to je to jako, je to asi individuální. Určitě, jako o tom vůbec žádnám... <coughs> Jako v každém oboru je fura hmm. jako, jako příjemných, šikovných lidí hmm. a stejně tak je tam obdobný počet jako lidí, kteří neumí nic a jim se vezou na tom uh, korporátním nějakým mm. prostě, klo, klo toči, jo, a, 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 dělají chytrý hrozně. Tak. Takže, takže, tak, ale, ale, prosím tě, že v době, kdy to, či, já jsem si vzpomněl jednu věc, mm -hmm. že v době, kdy vlastně uh, ty si založil tu, tu vaši, uh, vaši akademii, tak vlastně existovalo studio Playground. Mm -hmm. To si možná pamatuju. Honza Rambousek. To byl Honza Rambousek a jasně. Filip Zetek. Jo. Mm -hmm, tohle zda, Filip je teďka u nás vlastně ve mm -hmm. 4Dčku jo. Mm -hmm. a já si pamatuju, že tenkrát byl takovej, e, a, a, a oni se soustředili vlastně skoro výhradně na, na, na reklamu, mm -hmm. jo, na postprodukci pro reklamu, ale e, přišla mi ta retuš e, nebo aspoň ta jejich, jako dokonce i ve srovnání s tou tvojí prací, mm. mi to přišlo od nich takový jak, si, si pamatuješ na časopis Strážná věž. Uhum. Jo, když takový ty výrazy z, z toho ráje, Jajajaj. vždycky takový ty úplně Vždyť, vtipný, ty zlatý, zlatý pleťovky. Dysk, jo, jo, jo. Když jsem přišel do Dolčevity za, za, za Honzou Králíčkem, že jsem teda vyretušoval, vyretušoval jeho, jeho editoriál do Dolčevity, říkal, ty vole, další stražná věc, to musíš ubrat. <laughs> no, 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 no no, <laughs> no, no, no. To se k tomu jako častokrát jako při. při přirovnává, ale hmm. prosím tě, Honza Rambousek dneska už, už dělá svoje projekty úplně jinde, že jo, Filip je u nás a dělá to velmi dobře, hmm. velmi decentně, ale chtěl jsem se tě, jako, tebe zeptat, jako jaký jsou dneska trendy uh, v postprodukci? Nebo takhle, jaký si myslí stand Petera, jaký jsou trendy Jsou dneska? trendy? No. no to je dobrá otázka, na kterou není jednoduchá odpověď, protože já si myslím, že to je tak, jako to bylo vždycky, Neexistuje, nebo myslím si, že to je hodně podobné, jako to je ve fotce, že neexistuje jeden velký trend, hmm. že existují různé trhy, které mají rádi různé věci. Ano. Takže to jsem vysledoval já, když jsem pracoval jako fotograf i retušer, bylo, že v Paříži mají rádi úplně jiné fotky i retuše než v Londýně, než v New Yorku, hmm. než v Tokiu. Takže myslím si, že ty trendy jsou daný zemí, kde žiješ. Ano. A tím, že mi tady vlastně nic neudáváme, protože jsme mrňaví, tak k nám se vždycky jenom jako zafouknou ty trendy. Jasně. Co mě třeba hodně baví a co mě hodně jako přijde přínosný, je, že konečně má tady v tom slovo i slovanský svět trošku. Mm, mm. Ruská škola, zvlášť retušérů i fotografů, je extrémně zajímavá, extrémně nová a konečně se začala taky nahlas ozývat. A v čem, v, v čem je nová? No, není nová, je nová v tom, že vlastně je slyšet, je nová v tom, že je v retušerském světě, ale samozřejmě odkazuje na svoji nějakou tradici, to znamená, jsou ruský fotografové, který odkazují na ruský malíře, na ruskou mytologii, Margarita Kareva třeba, jestli to jméno nepletu, je fotografka, byla jedna z prvních, kde začal fotit se zvířatama hodně, mm. ale ne jako se lišičkama, ale měla tam prostě medvědy a soby mm. a velký zvířata a odkazuje vlastně na starý ruský báje a pověsti jo. a to mi přijde skvělý a tahle škola už je slyšet, tak to, to mi přijde jako zajímavý, jinak mm. novýho nic není. Jasně, jasně, chápu, chápu. No já se vlastně ptám schválně, protože jako ať říkáš, že to chceš shodit ze sebe, tak mm. samozřejmě. Samozřejmě asi se shodneme na tom, že ten trend toho přeretušovávání asi už pomalinku skončil, že jo, jo jako... Bur... Ne, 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 nutně všude, ale jsou asi... na to lidi no to... alergičtější a už to není, už tam není ten wow efekt, že už tam není jo, to je nový, no jasný, to je hezký, jasný. už to všichni znají, tak se to zase vrací zpátky do normálu. Jasně. Ale A v té době, když teda si začínala s tou akademí, tak nebo dá se vůbec nějak definovat, co tě nadchlo pro tu, pro tu, postprodukci nebo pro ten Photoshop jako takovej? No ale pro mě to byla taková berle. Já jsem na začátku neuměl svítit, mm -hmm. neuměl jsem pozovat, neuměl jsem v podstatě ani, nebo nerozuměl jsem stylingu. Jasně. Lokace jsem si schánět taky moc neuměl, takže co jsem jako zkazil nebo neuměl, tak jsem dohnal Photoshopem. Jo, jo A vnímám to tak, že vlastně fotka je hrozně komplexní, komplikovaný řemeslo, třeba na rozdíl od filmu, kde na každou dílčí část máš jednoho profesionála, který to má na starosti, tak jako fotograf toho musíš umět daleko víc. Mm. Takže je jasný, že to na začátku neumíš. No? Tak já jsem to neuměl. To chápu. To doháněl. Hele, a ty si někde řekl, teďka tě budu citovat, mm. uživí mě to, že to učím, ne, že to fotím, uh -huh. jo, to si někde prohlásil v uh -huh. nějakém rozhovoru uh -huh. uh -huh. nebo někde z to máš ne, nějakým, nevím. E, řekni mi, je teda pro tebe jednodušší vydělávat peníze jako od, od lidí tím, že e, vlastně jim předáváš ty svoje zkušenosti než teda být fotograf, když, te, když to jako zhrneme všechno <laughs> dohromady? Uh, se to nějakým já jsem o tom přemýšlel, když jsem viděl tvoje rozhovory s ostatníma fotografama. Já mám, uh, nebo jsem hrozně, hrozně, hrozně špatný v tom mít někoho nad sebou. Jako mm -hmm. fakt to nesnáším. Mm -hmm. Takže od začátku svého snažení dělám všechno pro to, abych měl absolutní svobodu v tom, co tvořím. Mm -hmm. Takže fotky, které dělám, nechci, aby někdo kontroloval, aby mi to někdo schvaloval a prostě jako nesnáším to. Jasně. Chci si dělat svoje věci. Jasně. A k tomu jsem si postupem času vlastně vytvořil tu infrastrukturu, která to podporuje a teďka to mám vlastně, tak jak to vidím teďka, je to, že jsem vlastně taková kombinace jako průzkumníka, učitele a fotografa, mm. že vlastně Uh, jsou technické otázky, jsou technické aspekty fotky, kterým mě hrozně zajímají, zkoumám je mm. a pak o nich povídám lidem, pro který je to z nějakého důvodu cený, protože to dokážu asi učit nebo dát to do nějaký struktury, která třeba nebyla do té doby jako Jasně. daná a oni mi za to dávají peníze a já si na to konto dál studuju a dál da, vlastně fotím a je to pak při toho, že to chtěl mít taky. No Já ti docela rozumím v, tom, v, tom, v té tvé cestě, jo? protože protože ono, a to si spousta lidí neuvědomuje, jako vydělávat si jako komerční fotograf hmm. vždycky znamená, že na konci toho řetězce nějaký klient, hmm. který ti platí ty peníze, no, respektive platí ten proces celý, tudíž platí, že krom maminky a pana režiséra hmm. klient má vždycky pravdu. Přestěnak. I kdyby jí neměl. Mm -hmm. jo. To znamená, že pro ty lidi, řekněme, pro ty takové ty individuálnější jedince, samozřejmě to může dělat nějaký problém. Mm. A, a jo, tam ty tenze samozřejmě vznikají jo, a vznikají jako vždycky. A, to tak bylo, je a bude, prostě taky spousta, jakoby, kreativních lidí vlastně končí v komerci, protože nedokážou prostě najednou odolat tomu tlaku obrovskému, hmm. který tam je vyvíjený, že jo, na, na nás, na všechny vlastně, jo, takže to chápu. Mě tam přišla ještě jedna důležitá věc, která mě iritovala od začátku, nebo neiritovala, ale přišla jsem si jako v nebezpečí od začátku jako hmm. komerční hmm. fotograf v tom, že vlastně to neumím jako ovlivnit, kolik dostanu práce. Že neumím ovlivnit, kolik klientů mě pozve do tendru, no v jakých tendrech mě vyberou a že můžu dělat vlastně co chci a stavět se na hlavu, jak chci, ale vlastně nemám, čistě prakticky prostě nemám, jak to ovlivnit. A tam mi přišlo, jako, že to úsilí, který do toho vkládám a to, co se mi vrací, je v nepoměru. Takže škola je v tomhletom jako Ovlivnitelnější přidáme. No to musím, to musím teda říct, že jsi to strašně hezky fo teďka sformuloval. To mě nikdy nenapadlo, ale je to, ale přesně ta věta vystihuje ten fakt, že vlastně můžeš být sebelepší fotograf. Hmm. A pak, když nemáš, řekněme určit tou schopnost udržovat vztahy, udržovat se v tom povědomí, dělat kolem sebe nějaký to halo, přesně jak říkáš. Tu auru mít, toho, koho zrovna včetní chtějí. Tak vlastně, a bohužel na tom tom funguje 9 z 10 jobů, jako funguje na tom, jaký halo kolem sebe děláš. A ještě, si chodíš s těma lidmi z reklamek, že jo, chlastat, nebo nechodíš? No, teď to pojmenoval docela tvrdě, samozřejmě alkohol, sex... <laughs> a podobné věci. No ne no tak jako, hele, spousta fotografů si hledá holky mezi produkčníma, jo, hmm. obecně mezi lidma, který to můžou nějak ovlivnit, hmm. a naopak samozřejmě, jo, jako, Je to ale, na druhou stranu, abych to úplně nehanil, vlastně, taky asi chodí tramvaják s revizorkou, hmm. jo, Je to prostě, ty lidi z, z té branže se jako pochopitelně přetahujou takže abych nebyl nějak negativní vůči tomu, jo, ale jako v zásadě bych to zhrnul tak, že to je o vztazích, hmm. jo? že jako 99% jsou vztahy dneska už a 1% to je, řekněme, portfolio. Hmm. A což, když ty vztahy dělat nechceš, ani vlastně neumíš. No, no, no právě, je právě, smutný. právě, jsi by diskvalifikovaný, jo, hmm. jako v te, v, před tou konkurencí nějakým způsobem. Hele, myslíš si, že je, je možný umět stejně tak dobře e, to řemeslo fotografický a zároveň e, tu postprodukci. Teď, teďka narážím na to, že vlastně třeba mě ta postprodukce jako nikdy tak jako nechytla, hmm. nikdy jsem se v tom nenašel, nějak, hmm. jako, nějak extrémně. Vlastně to používám jenom jako nutní zlo. Hmm. Jo. Uh, u těch komerčních věcí vlastně vůbec ne, tam mm. máme toho Filipa, že jo, který to dělá za mě, mm -hmm. ale víš, já jsem si vždycky strašně zakládal na tom, že jsem dobrý fotograf, mm -hmm. že mám to oko, mm -hmm. že jo, mm -hmm. a tak dále. A, ale samozřejmě, jako potom, jako když teďka ten nástup toho digitálu, že jo, a přišli třeba lidi jako jsi ty, a vlastně mm -hmm. ovládají ten Photoshop dokonale, tak vlastně jakoby přišel trošku Mindrák u mě, že vlastně mm. jakoby nejsem dost dobrý. Mm. Jo, a už jsem byl ve, ve věku, kdy jsem se jako velmi těžko učil, že jo, velmi těžko jsem vstřebával mm. ty věci, mm. vlastně, až jsem teda vzal na milost jako v úzovkách tu tvoji vlastně metodu, toho mm. školení a, a spoustu věcí mi to dalo. Ale vlastně ptám se na to, jestli je možný vlastně to opravdu skloubit. Jo, jestli seš, jako, můžeš být stejně tak dobrý špičkový fotograf, bez toho aniž bys potom šahl na fotku ve Photoshopu. Hmm. Jo? A teď třeba narážím právě na disciplíny typu dokument a, a, hmm. a podobné vlastně, humanistické jako věci. Nebo jestli to nejde. Jo? Že to jsou vlastně dva, dva světy. Jo? Že tvůj svět, ten tě, těch vizí a těch snů a těch nějakých jakoby, hmm. jako realizovaných vlastně snů, je hmm. jiný než, než, ta realita. Že jo? Hmm. Jo? Hele, Uh, mě, nebo já, já jsem trošku divnej v tom, že si mám jako nastavení v hlavě, že všechno jde. Mm -hmm. Tak, ale, ale musí mě to zajímat. Takže já se pouštím i do studia věcí, který vlastně by normální fotograf nestudoval, asi, protože ty disciplíny chci pochopit. Takže studoval jsem produkci, samozřejmě styling, make-up, svícení hodně do hloubky. A postprodukce je pro mě jenom jeden z velice mnoha nástrojů. Zajímavý pro mě je, že postprodukce vlastně nastupuje až ve chvíli, kdy všechno předtím uděláš špatně. Takže jo. já se připravuju, že jo, plánuju focení, pak ho produkuju, pak ho svítím, kompozici hledám, pózuju, komunikuju s modelkama, pak to vyfotím. A až když jsem všechno nebo něco udělal špatně, mm -hmm. tak až pak tu fotku musím retušovat. Takže yeah, yeah, yeah. ve finále, pokud jsi skvělý fotograf, tak si myslím, že postprodukci vůbec nepotřebuješ. To za prvé. A za druhé, myslím si, že je dobrý, a učím se to velice pomalu, některý z těch věcí outsourcovat. Protože stylistu máš od toho, že on. Má jenom jeden svůj job a tomu se věnuje hmm. plnou energií hmm. a přináší ti nějaký další vrstvy znalostí, vhledů, zkušeností na focení. To stejný hmm. make-up hmm. artista, to stejný zkušená modelka a zkušený retušér ti vlastně taky přidá a, a odebere ti práci. Takže nemyslím si, že by fotograf musel nutně umět všechno, spíš naopak. Hmm. Pokud nechceš, pokud to, nemáš jako, pokud to nemáš jako. No, ale to mluvíš, řekněme, o tom řemesle. Jo, o, tom, o, tom, o tom kolečku ty komerční fotografie, jo. pak jsou fotografové třeba, nevím, svadební, že jo, mm -hmm. který, který právě naopak jsou sami nebo jsou třeba ve, ve dvojici a mm -hmm. musí to nějak jako zvládat. Že jo. Hele, ale jsou taky svadební fotografové, který neretušují vůbec a jsou hodně drahý, mm -hmm. protože třeba některý z nich, Jose Villa třeba, jeden z nejdražších amerických fotografů bere si 50 tisíc dolarů za svatbu a neretušuje a neretušuje, mm. protože fotí na film a tam to mm. jakoby nejde, mm. takže mm. on fotí na, na středoformát a Jasně. řekl, já budu fotit na film, abych to nemusel retušovat a ono to vlastně ani nejde, takže sorry, mm. takhle mm. to je. Jo, to to, to, to se mi líbí. Mimochodem, jak se díváš na postprodukci vlastně v kontextu s obecnými hodnotama. Tím teďka narážím vlastně na to, že, že vyrábíš vlastně sny, Hmm. A zrovna ty speciálně, teda v těch svých jako osobních hmm. projektech, jako vyrábíš, vlastně opravdu, jako by si při, připravoval každým projektem, jakoby zfyzičníš hmm. v podstatě ten sen svůj. Hmm. Nemáš pocit, že se to může přejíst v nějaký moment? No já neretušuju teďka už. Moje projekty... Jo, no, to... no pozor, jako neretušuju, ale no. jako vyrábíš, vlastně když si vzpomínáš, že já nevím, děláš různý vhledy do, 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 prostě do STB a prostě hmm. do, do kláštera mnichů. No jasně, no no. No ale ty se, já, já retušuju jenom, když jako hodně musím, hmm. je, je to, pro mě to je hrozná otrava už teďka, hmm. mě to jako nebaví hmm. a retušuju jenom prostě, když moje produční schopnosti nestačí na to, abych to vyfotil, jasně. tak pak to teda… Chápu. Se kousnu a udělám to, ale odpovím ti ještě jinou formou. Mně už teďka hodně vadí, jak protože mám dcery, tak mě hodně vadí, jak vlastně se vytváří nereálný obraz o lidech. Fotografuje a retušeři zvlášť jsou známí tím, že prostě dělají dokonalý lidi, mm, dělají mm, dokonalý mm, vzory, mm. ke kterým se potom všichni vztahují, protože to, na to je tady konzumní svět založený. A vy, jakoby, ovlivňuje to generace lidí, no, a hlavně to teďka už je moje dcery, takže mm. už se na to musím dávat pozor. dokud chtějí být ksena válečnice, tak je to v pohodě, ale až budou chtít modelka z časopisu, která takhle nikdy nevypadala, tak už to vidím jako problém. No, to je moc hezká myšlenka. To musíš to, mít taky ne, ale... To se máš... říká, no, hele, já se snažím i od toho držet zpátky úplně. Mm. Jo, navíc jsou ještě malinký poměrně, takže to, takže to ještě jako... Ale už tam jako nějaký záblesky samozřejmě, mm. jo, na, mm. na, na mm. YouTube a takhle, když se koukají, mm. nebo hrajou nějaký hry, že jo, tak tam už se to dá. Ale já jsem se vlastně tam, ta, ta moje otázka původně směřovala třeba právě k, k porovnání například s, s dokumentární fotografií, uh -huh. která naopak, která z pravidla zobrazuje tvrdou realitu, uh -huh. ale také s nějakým výtvarným uh -huh. podtextem. Uh -huh. jo? Ale tam to je víc o tom voku toho fotografa, uh -huh. o těch zkušenostech, jo? typicky až by ta Řekněme, nejtypičtější zástupce té kombinace toho, toho silného příběhu v tom dokumentu. Víš co, ale já si to taky nemyslím. by to samozřejmě obdivuju, její práci taky, ale když jsem poslouchal nějaký její rozhovor mm -hmm. o tom, jakou všechnu přípravu ona udělá pro to, aby ty fotky vznikly, jak si taky naskautuje mm. lokaci, taky má produkčního. Taky si hledá ty konkrétní lidi a má ještě předtím, nevím, jestli to řekla ona, ale nějaký jiný fotograf to řekl, že předtím, než jede dělat reportáž do váleční zóny, tak má hotový storyboardy. Jak ten příběh má vypadat? Což hmm. mi přišlo úplně. To je asi nějaká. Fascinující. Nebo asi nějaká mílka. To si myslím, že teďka jsme smontovali dohromady komerční práci a dokument, jo, ale už dokument vlastně stojí na realitě. Jo, tam nemůžeš nic. No jasně, ale víš, jaký zhruba situace si chceš odvést, že? nebo jaký situace ti pomůžou odvět právě no, ten příběh? Nejsem si jistý, jestli když jdeš, nevím, na, do pásma nebo, hmm. nebo někam do, do, do Afganistánu, nebo, jo, nebo Pakistánu, Bangladeše a podobných zemí, nejsem si úplně jistý, akordo Jámilové doslova, mm. jo, jestli seš až na nějaký výjimky typu prostě místní průvodce a podobně, jako schopen něco ovlivnit, jo. Já si myslím, že když sviští kulky, tak jako nějaká... No, minimál, pro, co by ne? Tak víš, kam pojedeš, s kým tam pojedeš, jaký příběh chceš zhruba vyprávět? A proto si jenom vybíráš záběry. Jakože samozřejmě v té v akci no, přímo je to, v ní tak jo. ale... Je to zajímavý pohled, ale rozhodně, rozhodně ten faktor, to, faktor toho nečekaného. To, to určitě. Jako v těchto no, z, a v těchto hmm. zemích, si myslím, že je velmi silný. Já si ale úplně upřímně nemyslím, že válečný fotograf nebo že práce válečného fotografa znamená, že někam běžíš na slepo a necháš po sobě střílet. To většinou udělá něco špatně, že jo? Hmm. Předtím. Takže myslím si, že se připravují úplně stejně jako my. To jo, to jo, akorát se samozřejmě, nebo nemělo by se, jo, dělat, jako dělo se to, ale nemělo by se do toho šahat, že jo, mm. jo, a stěhování mrtvol jako na místě, to jako, A je úplně jedno, jestli přetáhneš týpka na cuky, mm. prostě na tom place, mm. na ulici někde v Bosně, jo, nebo jestli Jestli ho to ho pak šoupneš decentně mm, mm. V, ve Photoshopu, abys měl, abys <laughs> měl, abys měl yes, jako, lepší kompozici. kompozici, no je, přesně jo, tak, je, ale to, yes, to je sveňárna, yes. že jo, mm. to, to si asi musí každý hrápnout do svého svědomí, jak to, jo, že, jo, jak to jako je, no to nevím, no. Mm. Hele, ale z tvých fotek mám pocit, že je úplně evidentní, že tebe baví úplně všechno, jenom ne realita, jo, mám trošku pocit. Nebo se mýlím? Máš pravdu. A já jsem navíc v realitě jako hrozně špatný. já neumím neumím, a vím to od začátku, já jsem zkoušel, že se jako všichni fotografé zkoušeli reportáž, mm, krajinky, ty, všechno, tak já jsem to zkoušel a mě je hrozně nepohodlně v tom reagovat na situaci. Mm, já si ji radši mm. vytvářím. Jsem jako jasně. víc stavitel, než, jasně. a neumím být moc nenápadnej navíc, jakože já fakt nejsem takový ten, co se schová a nevíš o něm. Já mám tendenci všechno přebírat řízení, takže. Takže jsi takový režisér. No, jasně. V podstatě. Může to tak. To je v pořádku. Jako Fotograf na už. place by měl vydržet hmm? se, jako. hmm? nebo v našem hmm? kontextu. jako. No. Je to tak, no. no. Hele, ale uh, v rozhovorech jsi um, hmm. častokrát uh, říkal něco v tom smyslu, že um, svět foglarovek, hmm. jo, že se na tom vyrostl a tak dále, ale já mám pocit, když jsi teda ročník 83, jak jsi hmm. říkal, tak to už se vlastně vyrůstal do trošku jiného světa, ne? Hele, m, oba moji rodiče jsou skauti, bývalí, nebo v mm -hmm. nějaký nějaké formě, která, která šla, oba, oba, ob, vlastně horolezce, že já jsem Jasně. v lese Jasně. a oba moji rodiče vedli oddíly skautský, jeden dívčí, jeden vlastně. takže já jsem jako vyrůstal v lese ve skautu, už ne, už ne vlastně ale... Už po? No, nějakou chvíli před a nějakou chvíli tak po. Tak 93 bylo 10. Jo, tak. A za revoluce no, ti bylo nějakých no, nec, necelých sedm, že jo? No jasně. Šest, šest sedm, šest, no. no. To no. bylo malinký ještě. To byl, no jasně. Ale už jsem byl v tom lese na těch jo, táborech, že jo, jo? Protože jo, mě brali sebou. To je dobrý, no. no jako, jak to se shodneme, jo? Jako rychlí šípy pro mě, jako... A ty si myslím, že nějaký set i zpracoval, že jo? Stínadla. No, no, jo, no. Oni no. no. mi nedali autorský práva, mi ne, nepůjčili, tak jsem to musel pojmenovat jinak. Aha, aha. Protože to má... No. A to je celá škoda, protože si myslím, že zrovna ty tvoje obrázky jsou jako... No oni to pak chtěli, to, že autorský práva Foglara tak má nadace skautská spravuje, a já jsem po nich chtěl svolení, abych to mohl pojmenovat. Rychlíši šípy, Jestem. oni řekli ne, ale pak ty fotky chtěli samozřejmě pro sebe, že? tak jsou... jsem jim je dal, samozřejmě, protože jsem skaut, a oni jsou scouti, ale, ale jsou tam obštrukce. Hmm. Hmm. A takový ty hrdinové z těch ostatních jeho knížek, to jsi nikdy neskoušel? Který myslíš? Noši od Bobří řeky a tyhle ty všechny. No hele, e, ještě fotím, ještě doufám fotit budu jo. a těch mých inspirací je hodně, takže m, nestíhám všechno na jednou. Nebo já nevím, Otakar Batlička taky třeba byl takovej a jako no dohrudružné, že jo? Oni jako, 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 byli skoro, myslím, nějak podobně starý. Ne, ne, Pak ne, ne, takový ty, že Synkeveich, Pouštání Pralesem a tyhle ano. všechny. Všechno to tam jako mám na seznamu. Je hrozně dlouhé, ale trvá to, jak teďka nemůžu mimochodem, mimochodem, ty používáš, teď jsem si vlastně uh, tam uvědomil, uh, jedný, když jsem koukal na ty obrázky tvoje, hmm. ty uh, hodně používáš pro fotografii nezvyklý formát. Takový mm. jako trošku filmový, mm. ten poměr stran mm. je takový jako cinemaskopický, mm -hmm. to má nějaký specifický důvod. No, já úplně od začátku, co jsem začal fotit, tak jsem předělal filmový filmové fotky, aby to mm -hmm. vypadalo mm -hmm. jako z filmu, protože ano. tam ty příběhy vlastně jsou. Takže jsem tomu podřídil, že svícení, podřídil jsem tomu produkce, podřídil jsem tomu i formát. Uh, fotím teďka už i s objektivama anamorfickýma, což mm -hmm. je taky jako těžká disciplína, no a ve finále to se vlastně skončilo, takže už teďka netáčím, no, takže. No, to jsem se tě vlastně chtěl uh, potom na konci zeptat, tak se tě zeptám teď, jako mm. uh, když už teda absolvuješ tady tu všechnu, tom, t, to martýrium vlastně mm. té produkce a to všechno, jako proč teda neděláš filmy rovnou? No, teď, to už, te, to teď, už dělám, teď už to už ne? dělám, ale mně to přijde jako ještě násobně větší problém. Nebo, ne problém. Jsi film? No jasně. Vytvoř nebo já potřebuji ve svých fotkách, scénách potřebuji mít kontrolu nad vším. Potřebuji, mm, mm. aby kompozice se dělá, produkce se dělá, da. A tím, že to je jenom ve fotce, tak jsem, mám, mám možnost nějaké věci trošku očůrat. Jasně, jasně. Že za rohem už je jedno, jak to vypadá, tady jedno, jak to vypadá, ale ve filmu toho vlastně vidíš daleko víc ano. a ty věci už musí být reální a s tím se pojejí daleko větší náklady. A tím, že většinou věcí dělám za svý prachy, hmm. tak vlastně ve filmu to jsou desetinásobný náklady za hmm. stejný. Takže dorůstal jsem k tomu, už to dělám, ale furt je to těžký. Hledá nebojí se toho, že vlastně, když to tak jako srovnám, tak jako filmy dělá kde kdo, zvlášť hmm. dneska, ale v, tom, v té své tvorbě, řekněme fotografické, sež bych řekl poměrně výjimečnej hmm. Víš, že, že ta paralela ne? tam je, jo. Mm. Že, že jako Stanislav Petera jako jako institucionalizovaný umělec mm. vlastně, <laughs> to jo. Je šivec, jo. No je to tak, mm. to jsi prostě nějaký pojem Instituciv. v té branži, no. okay. tak jako vlastně tam jsi naprosto výjimečný mm. s tím benefitem, že to ještě dokážeš srozumitelným způsobem předávat dál, mm. Mm. jo. A v tom filmu vlastně, že si všimni, kolik se produkuje u nás a ve světě filmů. Hmm, hmm. Jo? A vlastně směs, ať je to dobrý nebo špatný film, tak to většinou do, do, do pár týdnů zapadne. Ja. Jo? Když to tam, jako mně to přijde, že tak taky s tím koketuju samozřejmě, ale jako ta, řekněme, ta krize té inspirace je obrovská u mě, hmm. tak vlastně možná bych se tě zeptal, jako kde ty bereš tu inspiraci, jako v tomu ten motor, kde to v sobě hmm. máš? když řeknu k tomu filmu ještě, no. hele, přesně ten myšlenkový postup, který máš, tak mám taky. Já si myslím, že film, nebo vyhýbám se mu od začátku, protože to je takový jako toaletní papír, který mm. prostě projede, mm. všichni to zapomenou a pak už to není. Mm. Na druhou stranu, já teďka většinu z těch věcí dělám sám a už jsem z toho fakt unavený, že někdy ty produkce jsou tak velký mm. a produkuju si to sám, takže někdy mám pocit, že prostě bych Ocenil nějaký kamarády, který by mi s tím pomohli, a ocenil bych, aby někdo zaplatil taky. No jasně. A tam myšlenka, proč se pouštět do filmu, byla vlastně, že tam jsou peníze a jsou tam schopní lidi, takže by mohli oni něco přinést do toho mixu, tak aby, aby mohlo něco vzniknout. A samozřejmě vím přesně, o čem mluvíš s tím, že filmařů je daleko víc. Takže teď jsem takový jako na rozhraní, ale. Pro mě je dobrý, že i kdybych se tomu pak nevěnoval, tak se aspoň naučím něco nového zase a to pak budu moc dál učit, takže. A navíc jako film stojí vlastně na trošku jiných hodnotách, že jo. Film stojí na příběhu, uh -huh. jo, kterým jako uh -huh. podpad, uh -huh. že to, ty, A jako... výkonech herců hlavně. To jo, ale ten, ale těm... scénář je naprosto jako klíčový, uh -huh. jo, jo, protože jako dobrých herců se, než relativně jako dost, uh -huh. ale, ale dobrých, třeba dobrých uh, scénářů uh -huh. na tolik není. Uh -huh to ty jako, jako, fotograf produkuješ jako doslova umění hmm. jo? a je svébytný. Jo, a právě díky tomu, že jo, ti, já, já, tě tím nechci odrazovat, chraň pánu, jenom jako je to prostě trošku jiná disciplína. Že? Hmm. Jo? jsou to dva, dva to jako dva kosvěty. Já provozu takovou techniku, která se jmenuje průzkum bojem. To jsem se Jasně. naučil od že to vyzkoušel, až to nebude fungovat. To nebudu dělat. To Viděl jsem nějaký z toho taky záběry. U no, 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 tebe no. někde na, no, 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 na storičkách nebo no, někde. No, no, no. no, no. no ale bych ti odpověděl na ten motor. Kde je ten motor? Hele. Já Zjistil jsem, že dokud, dokud vlastně jsem v souladu s tím, co... A ještě jinak, to je trošku překominovaný. Mám chvíle, kdy mě to nebaví, kdy mě to fakt jako vadí, vadí mi fotit, vadí mě prostě všichni ty lidi kolem a ta práce. Ale když jsem to zpětně reflektoval, tak to bylo vždycky ve chvíli, kdy jsem se nutil do něčeho, co mě vlastně vnitřně jako neuspokojovalo. A naopak, když, když dělám přesně to, co chci a to, co mě baví, tak to jde samo. Tak vlastně, ano, I když to je ano, těžký, ano tak si to strašně užívám. A každý úspěšný projekt, hotový, vytrpěný, tak mě jenom utvrdí v tom, že to dělám správně. Mm -hmm, mm -hmm. Takže můj motor je vlastně, nebo palivo pro můj motor je to, že si plním sny a jsem nějak v souladu s tím, co fakt jako s ním. Ne, neplním sny někomu jinému. Chápu, úžasný. Mimochodem, kdyby se chtěl vidět profesně za 10 let třeba? Ale já mám hrdiny, mám hrdiny a můj jeden z největších hrdinů fotografických je Gregory Crutzen, mm -hmm. ne ani tak tím, co fotí, ale jaký, jak velké věci fotí, to mě fascinuje, to, mm -hmm. teď už to trochu chápu, jak to dělá, takže já si chci stavět větší světy, chci na to mít víc prachu a chci, chci, aby, abych musel dělat co nejméně věcí, které mě nebaví. Hele, a není, není teda v tom jako potřeba i trošku, řekněme, nějaké diplomacie a toho biznesu, protože velké věci musí platit jako velké firmy, že jo. No to si právě zatím nemyslím. Já si teď, nebo tak záleží, čemu říkáš velký, Já mám, můj, můj největší projekt, který ti prozradím, je vlastně, teďka ho začnu dělat, je to vlastně, průřez celou českou historii. Jako taková epopej mm -hmm. po novým. A tam může rozpočet v milionech, mm -hmm. takže to z kapsy nevytáhnu, ale myslím si, že to jde dělat bez firem, bez klientů, nějakým crowdfundingem, nebo něčím jasně, takovým. Jasně, nebo, že nabídnu jasně. lidem nějakou hodnotu, která se jim bude líbit, je, je, a oni je, se je, mi na to je, složí. Jo, chápu. Ale nechci mít hlavního, prostě ne, nechci mít partnera čes, nebo, mm -hmm. nebo pre nebo něco, protože mi do toho budou kecat. Že? Dobře. Jo, to už jsem ale mimochodem zaznamenal někde. Já už jsem to jednou řekl. Teďka je tohle těsně před spuštěním, takže to je či... to, to se těším. Teda. To, to bude hrozný práce. To bude velký. Doufám, to bude že to bude velký. super. To bude Uf. velký. Uh, takže předpokládám, že to je jedno z tvých vysněných témat. No, je to jedna z těch věcí, kterých se musíme zbavit ze systému, abych už tam nestrašil a mohl jsem jich zase dál. Dobře, doděláš, doděláš teda tady teďka československou historii. Hmm. A potom je nějaký vysněný téma? Hele, je jich spousta. Já mám fakt jako třeba osmistránkový seznam, kde na každém řádku je jedno focení. Hmm, hmm. A to, co mě ještě hodně, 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 nebo mám, jo, jo, je jich tam jako hodně. Jasně. Mám vlastně se tím, na čem jsem já vyrostl, Tak mám ještě dvě takový fakt jako vysněné projekty, ale ty budou na díl a musím ještě vyrůst děti. Mám jedno, jeden velikánský projekt, kde bych chtěl udělat encyklopedii bojových umění. Mm -hmm. Ale encyklopedii bojových umění ve stylu, že bych jel na místo, kde to bojové umění. Mm -hmm. Cvičej, učej, cvičil bych s nima, měsíc třeba, auto bych fotil, auto Jasný. bych zjistil, o čem to vlastně je, jaká je ta esence, ta dřeň, a pak bych. Potom udělal jako ve svém stylu. A co je ještě zajímavější, možná, tak je druhá encyklopedie duchovních směrů. To mě taky zajímá. A hrozně moc bych chtěl strávit pár let života, až mi děti vyrostou, tím, že bych cestoval po klášterech, po džunglích a učil se od mistrů po celém světě a zjišťoval vlastně, co dělají, proč to dělají, jak to dělají, kde se to liší, kde to je stejný a jak to vyfotit. To je zvláštní, ty máš teda asi hodně blízko k tomu, když vlastně si říkal na začátku, že si že tě bavila joga a tyhle věci, hmm. tak asi obecně ty, ty, ty východní filozofie jsou ti blíz, blízký, jako? Hmm, nutně, jenom východní. Tak říkáš bojový umění, jo? Ono je hrozi, je ano, to má všechno vlastně stejnou, stejný jádro mi přijde, takže křesťanská mystika mm -hmm. je vlastně úplně stejná jako hinduistická mystika. Ty techniky mm -hmm. jsou stejný, to kam se dostaneš v hlavě je stejný, jenom to má jinak pojmenovaný, aby to lidi jo, na východě jo. na západě líp se žvíkali. ale zajímá mě to, zajímá mě to hodně a přijde mi to důležitý, no, jako jedna z mála věcí tady na tom světě mm. prostě jako, že chápu. Jo, jo. Já teďka, promiň, ale se úplně vrátím zase zpátky do, do, do takové té obyčejné ano, reality. Tak. Protože ty jsi mě trošku vytrh z toho, jak se to představuju. Jako by, já všechno, co říkáš, teď já úplně vidím, jo. Takže hmm. já mi to... <laughs> uh, no. Prosím tě, jakou chybu dělají lidi uh, v retuších nejčastěji. Co, co ti nejvíc jako štve, když vidíš ty fotky jako všech nás tady a uh, říkáš, to debil, ten tam udělal takový, takovouhle botu. Hmm. No mě vadí, když jsou retuše vidět. Takže to vnímáš pořád ještě. No jasně, mě, jako špatná retuš podle mě je taková, která je poznat. Jasně. Dobrý retušér, tak to nepoznáš. Jasně. retušoval? Jasně špatný, to poznáš. To je jak s bleskama. To máš, když si někdo koupí blesky, tak hmm. na všech fotkách je vidět, že má blesky, protože prostě to musí houlit. Jasně. A zretuší, tak to někdo si koupil Photoshop, no, a začal se učit a... Chápu. No. Prosím tě, hele, učíš hodně lidí. Hmm. Jo, a často v těch svých tematech, nebo v těch souborech, který děláš, připomínáš různé historické události a právě jako vkouzáváš vždycky do, do různých světů a v podstatě tím vzděláváš toho diváka, mm. jo, nebo spousta třeba dětí nebo mladých lidí, který, který v životě neslyšeli o, o já nevím, o, tady o vyslýchání prostě estebákama mm. a podobně, tak najednou nebo o přechodech hranic jako, mm. jo, a tak dále, nebo utěc, utěcích jo, myslím, mm. Jako, mm. Jo. Tak vlastně poprvé se třeba potkají opravdu s tou, s tou historií jako takovou. Hmm. A mm, přesto mám pocit, že ta úroveň těch vizuálů kolem nás je vlastně častokrát nebo většinou bych řekl rovná nějakému hodně jako balastu, až bych řekl. Hmm. Jako vysvětluješ si to nějak, že i po těch letech toho, toho vzdělávání, který vlastně cpeš do lidí, jako, hmm. jak, jako v té praxi, té retušerské, tak řekněme těma tematama, který zpracováváš, čím to je, že ty, že, že, mám, aspoň teda já, čím dál tím víc pocit, že jsme obklopený větším a větším balastem? Jak je to možný? Hmm, to je dobrá otázka. Hele, nevím. Nevím. Přijde mi, že... Prostě neexistuje, nikdy, nebo na, na, na to, abys mohl vytvářet dobrý umění, potřebuješ mít dobrý klienty, dobrý diváky. Mm -hmm. Pokud je nemáš, jim to jedno, zaplatit ti cokoliv, tak to svádí k tomu to odfláknout. Mm -hmm. A možná máme prostě tak velkou masu nenáročných lidí, že to svádí k tomu to jako flákat, no. Lukáš Dvořák tady mluvil o potřebě náročního diváka. Je to Můžeme. tak, já s tím jo. úplně souhlasím, viděl jsem ten rozhovor samozřejmě a a mám to vlastně stejně. Já si teďka cíleně hledám, jak ve škole, tak ve své tvorbě, tak jsem čím dál tím náročnější na diváky. Schválně. Mm, mm. Nech, nechci učit každýho, nechci fotit pro každýho. A chci, aby si ten člověk na to vzal čas. A když to neveme a ne, ne, nedá tomu tu pozornost, mm. tak o ně nestojím. A to stejně ze studentama. Já stojím o lidi, kteří se budou chtít učit a něco pro to udělají. Ne, o každýho. A máš ten feedback od těch svých studentů? Já jsem strašně přísný. Ano. Takže se ti třeba vracejí lidi, jo, nebo, nebo se ti chlubějí e, svou prací, nebo tak? Hele, já mám jako za, za tu dobu, co učím, mám obří komunitu lidí, který mm -hmm. jsem něco naučil, takže samozřejmě se mi vracejí. Jasně, jasně. Za prvé, za druhé, teďka vedu vlastně nej, největší český klub o retuších na Facebooku. Tam máme 10 000 mm -hmm. lidí. Takže s tím a něco něco deně. Jasně, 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 jasně. Mimochodem, já jsem třeba, to je jen tak pro zasmání tady, já jsem třeba dlouhou dobu úplně odmítal používat vrstvy. Mm -hmm. Jo, Já jsem normálně tvrdě šahal do těch dat. Mm -hmm. Jo, že jsem prostě... Je to rebel. <laughs> a to, sice, sice, no ne, to je fakt, jako, to je opravdu jenom jako taková mm -hmm. jako veselá mm -hmm. historika historka z mládí, jo, ale skutečně jsem šahal v té jedné původní mm -hmm. vrstvě, no, a, a, a jsi vyvolal tyf třeba, nebo z, zravu do TIFu nebo do něčeho, mm -hmm. a normálně jsem natvrdo jel, jo, ty věci, a mak, maximálně jsem se naučil takový to jako backspace nějaký, mm -hmm. nebo takový to jabkozo, nebo jo, něco, jo, jo, jo jsem jasný. se jako naučil. Mm -hmm. To byl jediný. A hmm. když ten Photoshop měl špatně nastavený, nebo že jsem měl málo těch zpětných, je, je, jo. Jo, jo, třeba 20 jich tam bylo. Vždycky hmm, konec, viď? Potom tak byl konec. game over. <laughs> Přesně tak. A zjistíš, že jsi byl přiblížený a že ta no, chyba, no, co jsi udělal, byla někde jinde. Například, jo. Vlastně. A pak si přijde tady nějaký Petera a, a dá ti vrstvy. A dělá, a dělá chytrýho, Aha, jako. Tady myslím, že jsem se tě ptal, jako proč, takhle neptal, ale ty si vlastně odpověděl na otázku, proč si tak málo vidět v reklamě. Ne? To si to jsi už vlastně sám od sebe řekl. Jo? Takže se tě zeptám na něco jiného. Napadlo tě někdy, že když už procházíš tím, ty jsem blbej, jo. My jsme dokonce mluvili i o tom, o tom filmu. Já to tady mm -hmm. totiž mám, já jsem to tady mm -hmm. na, na tebe. A myslím, ty... Ty jsi vytáh, to vytáhl protože to je, my, my jsme tam už jednou o tom filmu, promiň, jo, Uplně, můžeme to klidně říct znova nebo jinak. E, ne, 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 no, no právě protože, říkám, sám s tím koketuju, s tím filmem do nějaké mm -hmm. míry, samozřejmě mm -hmm. úplně laicky, protože právě, ale mimochodem je to jeden z mála motorů, který, který mám, jo. Mm -hmm. Že se jako říkáš, že tu fotografii máš ošahanou mm -hmm. a ono to tak není mimochodem, jako, jo, když to vemeš ráciem, tak vlastně, nebo když kouknu na tvoje uh, lekce, hmm. jo, tak vlastně pořád se má člověk se učit, jo. Ale zkrátka, dobře, čistě emočně, jakoby nemám teď inspiraci nebo důvod, jo, hmm. jako moc fotit, hmm. jo. To musí být třeba to, vyjde z nějakého člověka, nebo jo, že mě osloví nějaká hmm. osobnost, nebo někdo takový, a tím myslím osobnost, jako ve smyslu. Úžasný člověka nějaký mm. jo, to nemyslím nějakou celebritu, jo. Přišla fotka vždycky skvělá v tom, že vlastně se můžeš díky ní dostat úplně ke komukoliv Přesně, skoro. přesně tak, přesně když tak. Když to... někdo zajímá, tak řeš, jsem fotograf, mám takový projekt, chtěl bych si vás půjčit. A najednou to jde, jo? většina lidí jako neodmítne. No, jasně. Vš, Všichni se rádi fotí poměrně. Tak. Oni říkají, že ne, ale jako... Je to ono, nesluší. No, ale oni se... Oni... A, no. vám nepraskla čočka. Jo, jo, jo. To je taková obvyklá, obvyklá věta. Ještě Hled, Stanislave, co by si vzkázal teďka, jako po všech těch zkušenostech, řekněme nějaký nastupující generaci lidí do té naší branže? Fotografu. Mm -hmm. třeba, třeba byl tady, byl tady mě mm, to úplně vypadlo, kolega ze 4Dčka, mm. Bohouš. Mm -hmm. A ten říkal, měl, ten měl takový názor, že by fotograf dneska měl být komplexní ve uh -huh. smyslu vlastně toho, té možnosti nabídnout tomu klientovi vlastně, řekněme, celistvý proces. Uh -huh. Jo, jakože od nafocení, lokací, přesně vše, všech těch věcí až teda po tu retu závěrečnou. Uh -huh. Co by si vzkázal ty? Uh, Ty jsi učitel. To, že fotograf musí být komplexní, to je jasný. Jakoby, to je, o tom vůbec nemusíme se asi bavit. Ale mm, věc, která mě na začátku nedošla, a která kterou bych byl rád, kdyby mi býval někdo řekl, bylo že fotka je fakt řemeslo, a že to trvá, až to trvá jako dlouho, hmm. že fotku, nej, fotku se vlastně jakkoliv to zní smutně tak fotku se nejde naučit za rok, ani za dva, ani za pět. A hmm. trvá to, hmm. Hmm. člověk to může chtít, ale technicky to nejde. Hmm. Takže kdybych měl něco doporučit fotografům, který opravdu chtějí fotit a chtějí se tím živit, tak je, ať si najdou jinou práci paralelně s fotkou a ať si udělají dlouhodobý plán. Protože hmm. se budou hmm. muset naučit hrozně moc aspektů střípku řemesla, budou se muset najít vlastní rukopis, vlastní hlas, a hrozně špatně se to dělá, když se tím musíš souběžně s tím živit. Jasně. Je to strašně nesvobodný a nutí tě to dělat věci, které já nechceš. Takže vzkázal bych, že to trvá, nespěchej na sebe a dělej to postupně a pokud možno se svobodou toho dělat chyby, protože s tím nebudeš živit. Hele, si, že mají všichni stejné šance? Nebo teď se vlastně ptám na to, jestli je potřeba ten takový ten elementární talent. Ne, vůbec nevěřím na talent. To už jsem říkal asi víckrát. Podle mě talent naopak překážka. Já mám spoustu, spoustu, spoustu studentů, kteří jsou strašně chytrý, strašně rychlí, všechno jim jde hned, ale jsou ty první, kteří vyhořej, protože si to nemusí odmakat. Mm -hmm. Takže, mm -hmm. co jsem já viděl zatím, tak daleko delší dojezd mají, nebo daleko jakoby větší šanci na úspěch mají ty, kteří si to musí vydržet. Jasně, jasně. Jasně. To, to, je, to je zvláštní. No. Hele. Jestli si můžu dovolit trošku odbočit Poč, od, od fotografie. Mm. Je takový téma, který, kterým propojuju všechny svoje podcasty, nebo aspoň většinu. A to je to, že nebo. Téma, který souvisí, řekněme, s bezpečností dopravy, dopravě, hmm. ač to zní tak jako strašně akademicky. Přijel si autem, vidíš, hmm. jsem za mnou. Vnímáš nějak, vnímáš nějak potřebu bezpečnosti v tom, v tom autě? Nebo cítíš se nějak ohrožený u nás na silnici? Ne. Ale je to tím, že si dávám pozor. A jsem jako obezřetný. A e, připouštíš si i m, možnost, že i když si dáváš pozor, může se přihodit situace, hmm. která e, může způsobit, řekněme, riziko velké nehody? No jasně, ale jediný, co já pro to můžu udělat, je dávat si pozor, za prvé, a za druhé, se naučit řídit doopravdy, takže proto jsem si udělal takový ty školy smyku, proto mám za sebou školu ofenzivní jízdy, defenzivní jízdy a víc proto asi udělat nemůžu, mi a mít velký auto, no. A zbytek je osud, jo? No, neudělám s tím nic, jo. Prostě já můžu koukat dál před sebe a dávat si větší pozor, ale jinak je to prostě vesmír. No, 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 ano, ano. To říkáš, česky, ale říkáš, ty, ty máš dvě holčičky? Hm. Takže předpokládám, že sedačky a tohle to všechno no, jasně. u vás. No, jasně. Jo. No, jasně. A jako, že se poutá no, jasně. To jasně. je jasně. Jako, jasný. Jo. Uměl by si poskytnout první pomoc? Hmm, mám taky kurz. Uměl. Jasně, hmm. to je úplně super. Prosím tě, velmi osobní otázka, ty jsi možná slyšel v minulých podcastech, ale mh, zeptám se tě, ptám se na to skoro každýho. Co se ti vybaví, když se řekne svědomí? Hmm. Svědomí. Hele, svědomí je pro mě to, že žiju v míru hlavně sám za sebou. Že mám citlivý radar na to, když dělám něco špatně proti sobě nebo proti ostatním, a že to dokážu buď to nedělat, anebo se za to omluvit, anebo to už příště nedělat. Anebo si to pak vyžrat. Hmm. Tak to vnímám jako svědomí, tak jako radar takový uvnitř radar. A plus mám pocit, že vesmír z té všechno vrací jako hned, takže všichni jsou někde posadu, a to hnedka vrátí, takže to je takový školitel. <laughs> Pravda. Hele, mimochodem je, je, nějaký téma, na který se stěšil, že tady otevřeme a já jsem na něho zapomněl? Ty jsi ptal něco s asistentama, než jsme začali a pak se k tomu nedostal, takže jo, já to nevím, jak jsi to myslel. No. říká, že přijde nějaká otázka na asistenty. No to totiž souviselo s tím, jak jsme se bavili na, od, o tvých začátcích, uh -huh. tak vlastně šlo o to, že vlastně když jako by tě odmítali všichni, uh -huh. ti fotografové, tak, tak právě si myslím, že to vycházelo z toho, že lidi, jak byli zvyklí právě z dob, z dob filmu. Jasně. Jo, a ještě možná i měli, že my, my, ten náš národ v sobě má trošku, bych řekl, takový mindrák z toho socialismu. Hmm. jo, Tak jako, být tak jako pro sebe trošku, mm -hmm, jo. Mm. A vlastně, ale vím právě od, od pár lidí, nebo taky se mi to stalo v životě, že mi někdo vklouznul do života jako asistent, uh -huh. v podstatě pozbíral kontakty uh -huh. eh, kolem mě. Koukl se jak já svítím, jak, jak pracuju a uh -huh. odešel. Tak eh, ale to nebylo vlastně mířený, jo, že to měla být otázka, ale vlastně ty tvoje myšlenky jsou tak jako rychlí, že jsme <laughs> spoustu otázek vzal, uh -huh. vzal, vzal z, z úst, což je dobře. Nicméně, Nicméně ten rozhovor hezky jako plyne, pl, de facto bychom byli na konci, ale já se tě právě schválně ptám, jo? když teď jsem viděl onedná právě nedla se bouřím, jak se to mm -hmm. jmenovalo, ten film mm -hmm. a uh, takový ten Kotkův, mm -hmm. 93. Jo, rok, jo, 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 který byl nádherný jo, jo, jo. a nebyl tam postprodukce. produkce. No, vlastně. jo, dokonce tam nechali i ty televizní antény, no, vlastně. což bylo no, to vlastně. vtipné, jako dneska by je všichni odstranili že, z toho mm -hmm. filmu. Jo. Ale mimochodem, ty pocházíš teda odkud? Já jsem úplně Pražák, rodilej. Ty jsi úplně hmm. rodilý Pražák, no. Já to... jsem ještě navíc jako z jednoho, vlastně jsme sousedí, že jo, skoro. Jako Praha 5, Praha 6, takže to prokopák, šárka, hvězda. Aha, aha. No tak my jako sousedí původně nejspělá, já, protože já jsem Brňák, víš. No a tak po, po, v pozdějších dobách. No. Ale odmítám přecházet řeku, víš, že tam mi to přijde jako nebezpečný, takže jsem na této straně řeky <laughs> v bezpečí. Ale, ale, přece, přece jenom, prosím tě, pojďme ještě zkusit uh, otevřít něco, protože jsi ten učitel, hmm. jo, opravdu, kdybys měl zkusit jako zhrnout tady ten, ten, to naše povídání, pojďme ještě něco, ještě něco, jako by teďka ne konkrétního profesního, ale vzkázat něco, že ty, ty jsi teďka prodělal covid, hmm. jo, tak pojďme říct nějaký moudro na závěr, nějaký moudro životní, na závěr. životní krédo. Stanislava Petery. Hele, no podle mě by lidi měli dělat to, co chtějí a neměli by dělat to, co nechtějí. To je celý, čím se řídím od začátku. Doufám, že až do smrti, že lidi jsou nešťastní jen jenom proto, že nedělají to, co nechtějí dělat. No, tak. To je krásný. Tak, tak asi. Výborně. Stando, moc děkuji, že jsi vážil cestu. <laughs> Taky jo, že je úplná, úplná čina, tam mm. jako sněží, bouří a tak dále. Takže skutečně si toho vážím. Slivenec je poměrně daleko pro, pro většinu lidí. Takže děkuji ještě jednou a, a, těším se, že snad příště někdy. Děkuji ti za pozvání. Děkuji, děkuji moc.